Vás všechny zdravím, tady je prostě Péťa a tohle video točím, abych vám doporučila film Moudrost traumatu. Určitě se na to zkuste podívat. Teďka tenhle měsíc od 4. do 10. je možnost to vlastně shlídnout jen za registraci, i když chtějí, aby člověk přispěl aspoň minimální částkou. Tak mám pocit, že to není povinnost, že pokud přispěju, já jsem to teda udělala, tak pokud přispěju, tak mám přístup potom i k bonusům. Já jsem měla možnost tenhle film už vidět přes známí. Byla tam nějaká krátká doba na toto zkouknout. A jak říkám, určitě si to nenechte ujít. Pokud řešíte cokoliv, pokud hledáte sami sebe, cestu k sobě a cestu k druhým lidem, tak pan Gabor Maté je člověk pro mě, se kterým opravdu souzním, který říká to, co říkám já už roky, že to, že někdo něco dělá, ještě neznamená, že to souvisí s jeho charakterem. Za mě to vždycky souvisí s tou situací, v jaký je, s tím stavem, v jakým je, psychickým. A o jeho charakteru a povaze to neříká zhola nic. A tenhle film je přesně o traumatu. O tom, jaký všechny věci, některý mě i překvapily, které vznikají na základě, jaký nutkavý jednání vzniká na základě traumatu. Takže to vám chci dneska doporučit a popřát taky hezký den. Mějte se krásně. Ahoj.